spousta IT firm a podobně, počítačových firm, tak stejně i Facebook se chová vyděračským způsobem. V tomto případě, že jak jste si jistě všimli, tak nabíhá nový Facebook aktualizovaný a vy tam máte možnost se vrátit k tomu starému. Mě ten nový rozčiloval, chtěl jsem se vrátit ke starému, takže už ze 14 dní jedu stále na ten starý. A když jsem chtěl spustit vysílání, tak to dělalo samozřejmě brikule. Nechtělo se to spárovat s programem, studio nefungovalo, prostě celé to bylo špatně, až jsem zkusil přepnout do nového a tam to funguje. Takže oni vám to prostě jako jiné firmy, oni vás nechají ve starém, na co jste zvyklí, co vám vyhovuje, ale tak vám to znepříjemní, že vás donutí k tomu, co oni chtějí. Prostě klasika. No, tak jsem se zase rozčílil, nic, jedeme. Teď to funguje, zvuk. Máme i zálohu jako na telefonu. Zvuk asi jede, doufám, dobře, obraz tak taky. Pište nám, jestli nám to trhá nebo ne, jestli to je všechno v pohodě, tak nám tam pište teď v rychlosti. Teda, jak to je. Klidně nám je můžete napsat, že si to můžeme strčit za klobouk, nemáme s tím problém. No. Vy se taky nemusíte koukat, klasika, že jo, jasně, a jdeme dál. Nekoukejte, máme nějaká témata, hele, čím začneme, odběrem ten covid, ať to můžeme, máme strku. Můžeme klidně od roušek a covidu a testu. A... Já teda musím říct, že celá ta situace mě kolem covidu ne silně znepokojuje, ale spíš rozčuluje, protože ten začátek, ten jsem naprosto chápal, veškerá opatření, všechno, tomu rozumím. Ale v současné době to, co se kolem toho předvádí, tak dle mého názoru je to neuvěřitelný guláš, absolutně nepochopitelný. Věřím tomu, že za řadu těch omezení nebo prostě těch problémů může lidská idiocie, lhostejnost, nebo jak to nazvat, no protože jednoduše já se stotožňuji s názorem, který jsem i zaregistroval na nějakém televizním kanále v týdnu, a to ten, že lidé by se měli začít chovat, nebo žít úplně normálně, bez jakýchkoliv restrikcí a používat rozum. No to znamená, cítím se nějak špatně, nebo prostě buď jsem doma, nebo prostě něco si přes klubu dám, meju si ruce, dezinfikuju se, snažím se prostě nenakazit nikoho, nějaká ta zodpovědnost a tyhle ty věci. Jako u každé chřipky. Jenomže bohužel, tomu naprosto rozumím. Jak bys pak objasnil, teda, jak si má chovat zodpovědně, když necítí žádný příznaky? Pak to dopadne tak, jako v tom baru, v tom Praze, jednoduše, kde se nakazilo přes 100 lidí. Prosím tě, vím, že v Praze je problémová situace, takže když tam nemusím, tak tam nejdu. Dobře. Jo? A já jsem to chtěl přirovnat, já jsem začal od včerejška, ode dneška začínat používat takové přirovnání. Když se rozjede žloutenková epidemie, lidé začnou být obezřetní na klasické hygienické návyky, na které jsou naučení, tak více myslí, víc dbají na to mytí a tohle, tyhle ty věci. A asi myslím si, že nějakým takovýmhle způsobem by ta společnost měla začít fungovat. Jenomže bohužel je mezi náma spousta ignorantů a sabotérů, takže je potřeba asi nějakým způsobem zasáhnout. No je, protože ono, vem si, že vlastně teď je těch případů denně přes 1000, jo, což v tom v té první vlně, v tom březnu rovno nebylo. Jenom třeba za neděli bylo tuším 1200 a nějaký drobný případy, asi dva mrtví. A v podstatě tady jde o to, že ta úmrtnost je výrazně nižší, než byla. Já si myslím, že to je proto, možná ani ne, že ten virus jako zmutoval, ale že, když to řeknu cynicky, ti, co na to měli umřít, tak už umřeli. Mm-hmm. Jo, takový ti lidi, co měli nějaký další komplikace, ten covid to dorazil, a teď těch lidí bude méně. Ale nemyslím si, že to je tím, ten nárůst případ, že by se více testovalo, protože ano, testuje se více, ale třeba o víkendu se testuje výrazně méně než všední dny. Uhum. A ten nejvyšší rekordní počet byl v neděli právě, jo, zachycenej. Ale já bych to vzal ještě z jiného konce. Jak jsme se bavili o tom, jak v tom klubu se nakazilo 100 lidí, mě by zajímalo, kolik z těch 100 lidí má vážný klinický příznak. To by mě zajímalo nejvíc. Hele, je velice zajímavý, že už se vlastně začíná nějakým způsobem veřejně přiznávat to, že
stále neexistuje žádná, žádná nastavená metodika testování a co kolem toho. A že vlastně ví se, že je obrovský rozdíl mezi zemřel na covid a zemřel s covidem. Ale to nicméně jsou... obecně stále se to všechno háže do jednoho bydle. No. A proto jsou ty čísla takový, ale jsou. To, my jsme se o tom bavili na balkoně. Tady dneska se objevila zpráva, nějaká americká televizní stanice tam řekla, že podle New York Times, a víme, jako co jsou New York Times, to je vysloveně levičácká, jako, to je médium levičácký, a oni tam říkají, že až 90%, že jsou to prostě falešní. Tady nikde není žádný měřítko. Tady je ten for v tom, že oni udělají výtěr u někoho a pak to tam 20x, 30x, 45x jako namnožej, až se dostanou to k tomu. Oni musí to nějak nevědět. Jo, ale až tam, takže on má tak nepatrné množství toho viru, že nemůže nikoho nakazit. Takže tady neexistuje pořád nějaký objektivní měřítko, kdo je jako nemocný, jo. To jsou, všechno jsou to jenom prostě house numera. Když to dotáhneme jako absurdum, tak vlastně ten černožský kriminálník Floyd byl vlastně na covid. On byl pozitivně testován na covid. Jo, v době smrti byl pozitivní. Ale byl nemocný, byl narkoman prostě. Takže podle mě by měl být teda podle amerických teda kritérií zařazen jako do obětí covidu. No. A nikoliv jako obětí rušení policií, jo? Ale on mohl dostat, mezi tím dostat obyčejnou chřipku nebo nachladnout a umřít taky. Ale to, uzavřel, nebo abych to neprotahoval, chci zmínit, osobní zkušenost toho týdne a plus nějaké podivnosti, které mi hlava nebere. Za prvé, v pondělí se mě v zaměstnání udělalo nedobře, začal jsem být unavený, bolely mě klouby a změřil jsem si teplotu, naměřil jsem si 37,5, za půl hodiny 37,6, za dalších půl hodiny zase 37,5. Takže jsem postupoval následovně, informoval jsem svého nadřízeného a žádal jsem další instrukce. No, závodní lékař, který se stará o covid případy a tuhle tu bezpečnost jako ve firmě, máte tam nějaký tam jsou, tak mě odeslal k obvodnímu lékaři, abych šel a chtěl od něj, aby mě odeslal na testy. Takže já jsem tak učinil, šel jsem k obvodnímu lékaři, tam jsem zaprvé dostal jsem kartáč, že jsem tam vůbec neměl lézt, že jsem měl zavolat. Jo, já jsem se o to prvotně pokoušel, ale nemohl jsem se dovolat, proto jsem tam šel ťuknout. A druhý kartáč... Takže jako nejseš biologická bomba, Ne. Já dostanu se k výsledku. Za druhý kartáč, který jsem dostal, tak byl ten, že zaměstnavatel nemá právo odesílat k lékaři s tím, aby lékař zajistil nebo objednal na testování. Takže lékařka mi vypsala neschopenku, já jsem kontaktoval zase závodní a ty mě objednali na testy. Jasně. A teď, já jsem tam přišel, měl jsem kliku v tom, že jsem si nevystál hodinový fronty, bylo to v Mladé Boleslavi, ale co mě zaujalo, jo, krom toho, že je to hnusný, nepříjemný. Tam stojíš ve frontě, a předpokládejme, že třeba jeden jediný člověk ten skutečně ten covid má. Vevnitř, v tom stanu všichni v těch skafandrech, jako v autolakovně, rukavice, dezinfekce, všechno, všemu rozumím. Ale nepochopil jsem tam jednu jedinou věc. Vyleze člověk a od x lidí takhle vyzbírá ty karty pojištěnce. Takhle na hromadu. Jo, jasně. A strčí je tam. A mě teď napadlo. Oni to tam zase takhle hezky rozdají. Jasný, dezinfekce tam je všechno, ale představa, že ten covidák, dejme tomu, to tam takhle 4 hodiny žmoulá v ruce prostě, jo. Pak to dá někomu, kdo na to nasází kartičky zdravých lidí a ty zdraví si to pak zase odebere. To mi přijde jako velice zvláštní. A druhou zvláštnost, řekla mi to lékařka obvodní, ona mě totiž nechtěla na ty testy odeslat, ona mi řekla, neblbni, protože když máš první den příznaky a já tě pošlu na testy, tak je to nesmysl, protože ještě 5 dní ti řeknou, že jsou negativní. Ale teď ty prostě, no nic. Ale. Takže to je můj poznatek a jenom bych chtěl tady...
jsem negativní a chtěl bych tady zmínit jeden zajímavý názor. Každý se k tomu postavte, jak chce, ale rád bych slyšel váš názor na to. Je to můj známý, napsal na Facebook. Nařízení nosit roušky je právě vydáno ministerstvem zdravotnictví. Není to vydáno jako zákon. Listina základních práv a svobod, která je vedle ústavy nejsilnějším právním dokumentem, jasně říká ve článku 4. Povinnosti mohou být ukládány toliko na základě zákona a jeho mezích a jen při zachování základních práv a svobod. Mezi základní práva a svobod mohou být za podmínek stanovených listinou základních práv a svobod, dále jen listina, upraveny pouze zákonem. Konec citace. Fakt, že ministerstvo nemá zákonné právo, takto mohutným způsobem zasahovat do práv občanů, už konstatoval soud rozsudkem ze dne 23.4.2020. Spisová značka, blablabla. Ale už toho pomalinku nechme, už mám toho kovedu takhle na hlavu, ale k tomuhle konkrétně nemají na to právo, ale necháš na sebe řvát od desítky penzistů jako v krámě, že kde máte roušku. To je ten problém. Nebo je lepší nechodit do krámu, dělá se velký nápad. No, jistě. Ale to se dotýkáš toho, co já tvrdím, že lidi se za to můžou sami. No jistě, protože lidi jsou to ovčané, jak se říká, ano. Další téma je covid. Další, to jsme probrali covid a testy a tak dále. Jenom co mě rozesmálo, já jsem si dneska pečlivě přečetl zprávu BISKY o extremismu, kde jsem se dočetl, že oni zase zjistili, že z největší pravděpodobností kybernetické útoky pocházejí z Ruska. Že tady vzrůstá vliv Číny prostě, jo. Ale to jsou ty naši čučkaři, který prostě, aby vykázali nějakou činnost, tak oni udělají nějakou zprávu. A v minulý zprávě jako tam označili, já nevím, Okamuru a BISKY jako označili za, jako že jsou to nebezpeční extrémy, pak to zase odvolali. Je to prostě naprosto směšný. Proč? Protože samozřejmě kybernetické útoky jsou nevystupovatelné. Nikdo to neumí vystupovat, odkud to je. Takže z největší pravděpodobností přicházejí z Číny a z Ruska. Je to prostě naprosto směšný a ta naše BISKY, to je naprosto, to je pimprlový divadlo. Oni se snaží obhájit svoji existenci, zdůvodnit to vlastně, proč tady jsou, aby je třeba neosekali, nezrušili nějakým způsobem. Jo? Každá země má nějakou takovou tajnou službu, rozvědku, kontrarozvědku a tak dále, jo? Ale tady je to prostě už jako za hranou a samozřejmě, oni nemůžou říct, že útok přišel možná z USA, to byl skandál, jo. Takže oni to berou, co se od nich očekává, že mají povídat, tak nebo publikovat, tak to oni dělají. Obecné očekávání je zlo přichází z východu, z Kremlu, případně z Číny, tak hold jako ty zlouní jsou odsaď, ale říkám, ty útoky, já nevím, jako tady byl nějaký útok na tu nemocnici v Benešově, kybernetický. To mohl udělat Franta Vonáse, to dnes nevím, to jako bylo vůbec, jo, takže to jsou takový... Obecně teda jako útok na nemocnici a podobně takovýhle, jako je to fakt dopuštěním prasána. Je to špatně. Člověka, tak asi, ale když si někoho... Jo, jasně, jako já... Nevím, kdo to byl. Jenom prostě, je mi úplně fuk, kdo to byl. No, prostě je to člověk, jak říká klasik, na přes držku. No, jistě, no. Ale jako to může udělat absolutně kdokoliv. Takže když chci někoho obvinit, tak musí mít v té zprávě, kterou jsem četl z té BISKY, tak tam nebyl jeden jediný konkrétní. Domníváme se z největší pravděpodobnosti a tak dále. Takže to je prostě klasika. To je prosím tě pořád jako dokola tohle. Pavle, to je jak ten Švejk, jak tam byl ten Blanderka, jak vyrobil toho agenta vlastně, najal si Pepka Vyskoče, jako informátor. Vystrčilo, myslíš? Jo, Vyskoče. Pepek Vyskoč. Ano, vystrčilo, ano. Taky to máte tak jako, jo. Ale jako ten Flanderka prostě s tou Švejkou udělal toho ruského agenta a pije u vás v Rusku mnoho čaje a pijete rum a umíte rusky, jo? No a už je to agent. Protože byla poptávka po těch agentů ruských, tak on si ho vyrobil. Ale je to stejný jako s tím Ricinem, to je furt jedna písnička. To, jo, je ten novičok, jako prostě to už je vlastně podruhý. Tady byly vlastně dva případy, které jsou spojovaný s novičokem. A to je v tom Salisbury, v té Anglii. Skřípal. A teďko ten novej s tím Navalným. Ale je to naprosto v naprostém rozporu s tím, co je o tom novičoku známý. Novičok je prostě, by měl být smrtelný jed, kterýho se dotkneš
a seš za chvilinku na prkně. Ale takhle to nefunguje. Tady se toho dotklo fůra lidí a teď s tím Navalným je to zase to samý. Tam jim někdo, tam mu jeho pobočník nesl nějaký klímek s kafem. Čajem na letišti. No. Ale vůbec ty příznaky neodpovídají tomu novičoku. Jako ty jsi říkal, že on se tam svíjel a držel se za žlouze. Měl na záchodě záchvat, řval prý bolestí, držel se jako za břicho. Jo? Mm. Což jako ty organofosfáty a tyhle věry nedělají obecně. Mm. A u těch organofosfátů a novičok je, to je prostě široký pojem, že? Tak tam to funguje tak, že je tam zúží se mu zřítelně z tomu člověku, jo? Primárně. Už je třeba pěna v pusy, jo? Ale ten člověk jde prostě do komatu. S ním to švihne jde, nebo konec. A buď je mrtvej, nebo to přežije, no. ale tady prostě jde o to, že teď ty německý údajně experti tvrdí, že nějaký ten šálek nebo kelímek s tím čajem byl potřený zvenku. Tím jeden, že nebyl, jako ono perorálně to nemá smysl, stačí tuknout, jo? Jasně. Že byl potřený zvenku tím jedem a nesl mu asistent, tak jako já bych rád viděl, jak mu ho nesl. No. Že by jako nikdo v rukavicích, v rukavicích nebo na tácku, já nevím, jo. Ale přijde mi to jako nesmysl, protože tím by se muselo otrávit aspoň daleko víc lidí. Jo. Je to jako ta zpráva z té bisky. No. To všechno vycucaný z prstu, v Rusku nic nezjistili, v Německu, když dostali za úkol od vyšších míst, aby tam našli novičok, tak tam našli novičok. Rusové našli v krvi dost vysokou hladinu alkoholu u Navalnýho. Hmm. Ještě já přistáli v tom Omsku, kde to bylo. S tím, že teda klidně je možný, že Navalnej je, on je cukrovkář mimochodem. Jasně, ano. A je možný, že prostě je to fakt alkoholik, který má proklastaný játra a sledníku a mohl mít prostě záchvat zájmy sledníky v Dyšní samozřejmě, jo. Takže jako, nevím, jo, ale jako hlavně ten člověk je tak nevýznamný. A pro Putina jeho smrt ho nijak nemůže jako nějakou posílit nebo něco naopak. To nestojí ne. Za to, aby ho vraždě. To je bezvýznamná figurka, nula je to v podstatě, jo, a jako... Jako z málo 1, 2, 3% podpory jako prostě je podstatný. Ale ještě jedna věc, on se týká možná toho plynovodu Nord Stream, protože v podstatě je velikánská snaha, aby Němci s Rusem ten plynovod nedostali. Jasně, no to jsou, ano, to jsou ekonomické zájmy. To jako, ale vždycky to je složitější, než se zdá, ani se ní tak jednoduchý. A je klidně možný, že prostě, hele, takhle, jestli byl Navalnej či otráven, tak to udělal někdo od něj, si myslím, z těch jeho lidí. A že z toho chtěli vytřískat nějaký politický kapitál. Ale zase jsou to jenom ty spekulace jako o té whisky. My můžeme jenom spekulovat, jestli to bylo tak nebo ne. Je to udělal někdo od něj, protože on není populární moc, jo. Protože jako, aby to dělal Kreml. Tak to zvýší popularitu. Jako, Kreml to může jedině ublížit, jo. Jeho smrt. Takže... Ne, to jako, ano, to je prostě kůj prodest. Jako komu to může prospět a jako jemu to jako Kremlu to určitě jako neprospěje. Ale teď se dostáváme na druhou stranu oceánu. Amerika, předvolební situace a co se tam teďko děje v té Americe, ty šílenosti, to rabování, to vyprovokování těch protestů za to, že policie zastřelila nebo zaklekla nějakého černého kriminálníka, který je prokazatelně zločinec, má dlouhý oba dva ty lidi. Má kriminal rekord. Jo, ten, co ho zastřelil jako dozad a ten sahal do přihráčky, do přihráčky v autě. Ale on to nemůže vědět. No. Co kdyby tam měl pistole a otočili proti němu? No, tak ale s mužem prostě nemá co brát muž proti policii. Jako. Má poslouchat policii jako každý. A hlavně on předtím zvlátil manželku. A vlastně ho volala snad někdo z toho domu, volal ty policajty pro jakoby, jak to říct, rodinné násilí. Jo? No, prostě on domácí násilí. Domácí, no. On zbyl manželku primárně. Jo. Ale ty černoši si to samozřejmě vemou jako záminku pro to, aby šli vykrást elektronický obchod s televizorem a prostě. Mobil, jako, není to projde nakonec, oni to vědí. No prostě, no to je, ale to je absurdní situace. Jo, protože teďko my si říkáme, oni nám tvrdí podle těch průzkumů, že jako Biden vede nad Trumpem. Já prostě pořád nevěřím tomu, že by Biden mohl, protože Biden to je takový sliz, jako neurčitý, bez nějakého nápadu, když to Trump je charismatická osobnost. Ale Biden zjevně už jako je na hranici senility, si myslím, jo? No, ještě na vejš, jako no. Takže, ale kdyby ten Biden vyhrál, já jsem přesvědčený, že by
ty aktivisty a ty černožské organizace do toho někdo tlačí, někdo to financuje. Hmm. Kdyby ten Biden vyhrál, tak to tam přestane a oni budou říkat, díky tomu, že Biden sjednotil americký národ, tak tady přestali tyhle ty výtržnosti. Nesmysl. Druhá možnost je ta, co dělá Trump a dělá to správně. Povolá tam národní gardy. Za mě Trump to dělá dobře a za mě jsem přesvědčen o tom, že Trump ty volby vyhraje. Já jsem o tom. Je tady enormní tlak na Trumpa, vyšly celkem 3 knížky, teď v poslední době, ta poslední vyšla myslím před týdnem. Jedna byla od nějaký jeho neteře nebo z někoho z rodiny, Chimosis. Ano, jistě. Taková jako že Trump. Oni hledají všechno. A teď vydala knížku jeho bývalý právní zástupce, jo. No. A nazval to jako unloyal, myslím, jako neloyální, tak něco, jako že byl v tom Trumpovi. A tam tvrdí, že Trump jako jaký ty sexuální skandály měl, koho kde znásilnil, osahával, a jak to musel maskovat a vyplácet odškodní nějaký tým. Jedný ženský, která prostě ho obvinila, jak to jako zametl pod koberec. Ale proč to nevydal před rokem? Je to podobný jako fanatismus v podobě mýtu. Kde prostě nějaký herečky a tyhle ty celebritky si po 20 letech, kdy jsou slavní a mají nahrabáno, najednou vzpomněli, že tenkrát, když chtěli tu roli, aby vůbec se proto, tak někdo jim sáhl s nehynko, nebo se museli s někým, v uvozovkách museli s někým vyspat. Já nechci tvrdit, že se něco takového nestalo, jo, ale odsuzuju to jako 20 let, s odpuštěním drže důbu prostě. Paris Hilton dneska svět kariéru a Paris Hilton dneska oznámila, jak se cítí příšerně kvůli tomu, že bylo zveřejněno to její domácí porno video s tím přítelem, s tím muzikantem, jo. Tak to neměla točit, ale přinejmenším, jo. A hlavně opět, to bylo v roce 2004, jo. Jako dneska z toho má trauma nějaký. Příčina a následek, to se občas zaměňuje. Mimochodem, potvora kocou mě kopl tamhle do stativu, takže já musím jenom zmíním a tady jde naťuknu to, o čem jsme se bavili na terase, že vlastně, já bych ji úplně jako neodsuzoval za to, že to natočila, ono jako leckdo má obdobný kouky, myslím si, že je to naprosto běžný, ale v tomhle tom vidím problém u lidí typu třeba pana Novotného, jo, protože já si myslím, že se to dostalo ven díky podobným lidem, kteří jsou schopni prostě na hygienismu prostě těžit. Něco hacknout, zaplatit velký peníze na nějaký leak out, aby to někde prostě uniklo, takováhle věc. Jo. Přesně tak, kdy, jako vytáhnout, byť je to protiprávní, ale vytáhnout na světlo světa něco, co prostě pomůže lidem objasnit pravdu nebo tohleto. Myslím si, že do jisté míry jakoby je to omluvitelné, ač teda dovolím si i uznat, že existují témata a věci, které by měly zůstat třeba ještě dlouho za zavřenými dveřmi, protože z globálního hlediska by to mohlo společnosti ta pravda uškodit, to jako jo, ale líst někomu do soukromí, notabene někomu, kdo někoho netejrá, nebo jo, neděje se nic protiprávního. A takhle to pouštět ven a prostě je to hnus a pan Novotný se mezi takové lidi řadí, patří mezi ně a jsou to lidi, kteří zabili Dianu, zabili Bartošovou a podobně. Ale morálně to není žádná jakoby... Ale jenom jsem chtěl, abych vlastně to, co jsem chtěl u toho Trumpa jsem chtěl zmínit, proč jsem vlastně nakousl to mýtu a co odsuzuju, tak já osobně teda, když Trump začal kandidovat, tak já osobně jsem ho nepovažoval, a myslím si, že ani ty Američani, kteří ho volej, se nedomnívali, že si volej morální autoritu. Já si myslím, že oni si volili člověka činu, které oni chtěli, které oni vyžadovali. Takže nějaký to, že měl nějaký techtle, mechtle, nepochod se s nějakýma babama. Pokud je to pravda, já to nechci zlehčovat, ale v tomto případě se domnívám, že je to naprosto irrelevantní. Ale jenom ještě jako z jiného pohledu. Tady se vytáhly nějaký ty kauzy a obvinění jako 10, 15, 20 roků starý.
Dobře, ale tak o tom jako píšou ty hlavní média v Americe, ale o tom, o té kauze, kde tam byly zneužívané děti, kde byly zavražděné děti a tak dále, o tom se prostě v těch hlavních médiích nemůže mluvit. Jo? A to je daleko, daleko důležitější. Zvlášť když v tom mají prostě třeba nějaké společenské špičky. Špičky, ano, prominenti, ano, Obamovi prostě a tak dále, jako všichni ty, jako ty největší hlavouni, o tom se nesmí mluvit. No proč? No protože ty hlavní média vlastně jejich kamarádi. Hmm. No prostě. A takhle je to všude. Takhle je to i u nás. Ale teď se dostaneme možná k tomu, já se pořád dívám na ty hodiny, aby jsme to všechno stihli. Jo? Ale já tady mám takový to, řekl bych to, základní téma, protože u nás se blížejí první volby. Teď senátní volby, no. Krajské volby a za rok budeme mít jako volby do parlamentu, jako parlamentní volby. A já už tady vidím, jak už samozřejmě ty strany se budou napadat, to je normální, ty strany se budou navzájem pomlouvat, ale já tady vidím, komu ta Česká televize fandí, jako komu dává to hlavní slovo, to je prostě, to je naprosto evidentní. Že ta Česká televize by neměla fandit nikomu? Neměla by fandit, ale pozor, ale pozor, ale tady je dokonce i oficiální, že ona prostě musí někomu fandit, protože přímo je napsáno v tom pokynu z toho Bruselu, že všechny ty státní takzvané veřejnoprávní televize musí zachovávat tu bruselskou linii. Mm-hmm. To je tam přímo napsané. Pokud nebudete zachovávat tuhle linii, kterou ta Evropa pokládá za tu jedinou správnost, za tu jedinou pokrokovou, jedinou liberální, no tak vám prostě zastopneme peníze. Yes. Ale to je takhle všude. To je v české televizi a ta Nova není vůbec o ničem. To je to samý. No, prostě. Dneska už je takhle. No. Podle mýho skromného názoru by teda mělo být, jako by pokud jde o ty politické strany a představitele, kteří vstupují v televizi v debatách, tak by to mělo odpovídat volebnímu výsledku. Neboli logicky by měli zvát častěji Babiše, protože měl přes 30% a nějakého Kalouska, který měl s Vírou 5, by měli teda zvát, já nevím, 4x méně často. Ale to by asi dávalo smysl. Je to naopak. Měl se dávat prostor marginální straně, já nevím, typu zelených, jo, nebo já nevím, starostů, nebo takové straničky, aby teda měli stejný prostor jako ty strany, protože je to veřejná televize a ty politiky volila veřejnost a strany volila taky veřejnost. Jo. Takže jestliže někdo volil Babiše nebo Piráty, které taky měli hodně, tak tyhle ty strany by měly vyšší jakoby zastoupení v televizi, v rozhlase, v debatách, pořadech různých. Jo. A je to podle mě demokratický tohleto. Prostě nemůže dát stejný prostor politikovi, který má 1% ve volbách, jako ten, který má 30. Jakou to má logiku tohleto? Hele, já jsem dneska zachytil na Facebooku, můj kamarád Petr Štěpánek na to upozornil. Oni už udělali takové prohlášení, jako Česká televize, že budou objektivní a tak dále, a že budou zvát ty lidi proporcionálně, ale mimo jiné tam napsali, že do těch závěrečných debat budou zvát jenom politiky, jejich strany byly voleny do parlamentu. Mm-hmm. Ale pozor, protože například Trikolora je tam Václav Klaus, ale to je nově vzniklá strana, takže oni tím pádem samozřejmě budou ostrakizovat Václava Klause, protože oni nebyli zvoleni do minulého parlamentu. Jako. Takže to je zase taková nenápadná, ta klasická nenápadná manipulace české televize. Česká televize je protivládní. Co si bude povídat? To je protivládní. Kde můžou uškodit Babišovi, kde můžou uškodit i té sociální demokracii, jo, anebo komunistům. Tak o tom prostě Zemanovým. Mimochodem, abychom byli fér, tak já mám pocit, že teď někdy Babiš se vyjádřil, že nechce chodit na českou televizi, ne? Že česká televize může, takže tam chodit nebude. Takže šla radši na Primu. Jako. A tomu vyčítali. A bylo to na tom Facebooku nějaký tam pirát, který tam psal, že Babiši by tam... Že se bojí. Jako, Bartoš byl tam jako roznesl na kopitech, jako jeho diskuzi, že neumí po česky pořádně Babiš a takovýhle věci. Nemyslím, Babiš není velký řečník. Jako, jo. Ale není hlupák a jako diskutovat nakonec umí taky, jo. Není ale, to úplně... Ale jako víš, co je úplně hlavní u toho Babiše, já to samozřejmě jako člověk, který se pohyboval v politice 30 roků, jasně, tak to nebudu posoudit. Ten Babiš to dělá velice chytře. On mluví jazykem,
kterýmu rozumí normální, obyčejný český volič. Jo? Nemluví jako intelektuál, nemluví jako Petr Fiala, jako univerzitní profesor, který bude tam neustále omílat stále stejný kliše, ale nenabídne žádný program. Já jsem, tenhle týden jsem hodně přemýšlel o Babišovi a potažmo o vládě. A v souvislosti s tím, jak se chovají i ve věci té koronakrize do covidu a tohleto, a jak rychle překutně mění názory, postoje a tak dál. Je to komický. A já osobně jsem toho názoru, že třeba tu současnou situaci asi opravdu už jako těžce nezvládne. Nicméně napadla mě taková, bych řekl, docela zajímavá věc. Tady dlouhá léta největší stížností lidí na politiku, respektive na vládu, bylo to, že nenaslouchá lidem, co chtějí lidé. Ano. Jo? Babiš nebo vláda obecně naslouchá. Byť teda jako je to hodně přes čáru, že prostě reagují na to, co lidi na Facebooku a tohle, ale to je ta nejkratší cesta lidem. Najednou prostě naslouchají lidem, dělají v uvozovkách to, co lidi chtějí. Je to populismus. Jo, přijde mi to takový, chtěl jsem jako tenhle ten kontrast zmínit. Nechci hodnotit, co je mi špatně, ale... Vláda je kritizována za to, že dá důchodcům 6 nebo kolik tisíc, jo, teď příspěvek. Kritizována za to, že důchodci dostanou zdarma respirátory a pětroušek. To je populismus samozřejmě. To jako podle opozice se tím vláda kupuje voliče. Důchodce konkrétně. Jako, jo. Naprosto chápu ten názor opozice. Jako, je to takový hodně vokatý. Ale kdyby ty respirátory a roušky nerozdávali, tak budou kritizovaní, že nemusí. Ano, že na ně kašlo. Ale další věc, vzpomeňme si řekněte mi jedinou vládu za posledních 30 let, která před volbami nedělala obdobné kotrmelce. Ale všichni jsou populisti s principem politiky. Jo? Obecně je populismus. Obecně i témata, které jsou mezi lidma populární, ale nikomu se do nich nechce, tak se vytahují. Před volbama, po volbách se to uklidní. Řeknu stručně nejobecnější větou, v současné době není politická vůle, opozice nám to nepustí a podobně, nechá se to potřebnou dobu spát a až přijdou volby, tak se to znova vytáhne. Jasné. To je normální, to je normální politika, stejně tak, jako vzpomenete si teď, jak byl ten proces s těma dvěma členama ODSky, který za odměnu, že nebudou volit, jo? Jak se jmenovali ty lidi, strašně nesympatický. Kdy myslíš? No teďko, jak to bylo, jak oni dostali za to, že nechali projít nějaký vládní program, takže dostali nějaký post. Takže jako... to jsem jako nezregistroval. Teď někdy. No, to byl jako, já si nespomenu na ty jména, ale o to nejde. Prostě tady jde o to, že v té politice vždycky je to něco za něco. Jistě, jo? Jako když oni požádali... Je to svět kompromisů. ODS požádalo, aby nevolili proti vládě a za to, že dostali něco. Hmm. A tím to není trestný čin. To je prostě takhle běžně ta politika funguje. Já pamatuju, Pavle, Topolánek potřeboval tehdy projít, už nevím, jak to bylo, tak Dalík, jeho taková pravá ruka na Štěnavou práci. Tehdy tuším, že nějak uplatil dva poslance, Polčák to byl. No, o tom mluvím. Pan Luchoř Schneider. Ano, o tom mluvím. Já jsem se nevybavil ty jména. Ale to je normální. A prostě oni hlasovali. Vladimír Lávička ti je tu. Ano. Lávička naše. Ano, to ho známe, to je kamaráde. Takže jakoby, ano, tohle se děje běžně. Není to kriminální čin, pokud neprokáže se jednoznačně u soudu, že Marek Dalík dal 1 000 000 korun poslanci tomu a je to na videu, tak to je naprosto... Ale že to je něco za něco, to je v politice naprosto běžný. Hele, protože nám ten čas pomalinku utíká, já jsem se chtěl zastavit jenom u toho, jak právě ta česká televize, oni už jsou mazaní, protože jako ty redaktoři nejsou žádní idioti, takže oni vědí, že to nemůžu dělat moc okatě. Takže oni jenom těm svým oblíbeným stranám přihrávají nějaký prostor a naopak
těm jiným stranám ten prostor jako berou. Takže oni se snaží diskreditovat Trikoloru, diskreditovat SPD, diskreditovat KSČM a oni moc, všimně, oni jako moc se nesnaží diskreditovat ANO. Proč? No, protože oni vědí, že to ANO ty volby stejně vyhraje, prostě jako, takže tam je to zbytečný. Takže oni se snaží zabránit tomu, aby posílala Trikolora, aby posílalo SPD, aby posílali komunisti, protože tyhle ty strany to jsou potenciální partneři pro ANO, takže oni se je snaží jako z toho parlamentu vytlačit. A zároveň mají ty zadní vrátka, protože oni ví, že pokud vyhraje ANO volby, jakože vyhraje a sestaví vládu, tak ministr financí, kultury a tak dále patrně bude z ANO nebo z nějaký strany z koalice a tyhle ti lidé pak rozdělují taky peníze. Jistě. A to i pro televizi samozřejmě českou, jo? A pro různý festivaly a natáčení filmů, takže mě jako fascinuje prostě jedna věc, Pavel, že třeba nějaký režisér typu Hřebejk dostane peníze od státu, neboli od šerový, že jo, v podstatě, jo? Člověk dostane od ministryně financí na svůj film a pak si dovolí kritizovat. No jistě, to je takový pokrytectví, to je prostě jako, ale je to zajímavý, protože v tom roce 89 my jsme všichni milovali nejenom studenty, ale milovali jsme umělce, protože ty umělci šli s lidem a s tím názorem, byli populisti v podstatě. Dneska oni se rozhodli, že jsou intelektuální elita a jakožto intelektuální elita půjdou proti tomu, co si myslí lidi. Dneska jsem to zase tam viděl, jako, jak tam nějaký ředitel z Raiffeisenky jako říká, že největší škůdci jsou ty lidi, který, že to je lůza, která volí ANO a SPD a tak dále. Okamuru, to je... já jsem četl dneska, teda, že naše velikánská intelektuální elita jménem Aňa Kajslerová hodlá podniknout turné po České republice. A na venkově, kde byli takový ti dementi, vidláci, degeneráti, komunisti a takový ten white trash, jako je odpad, jako, co volí teda jakoby Okamuru, Babiše a komunisty a sociany, tak ona je hodlá jakoby napravovat jim hlavu a hodlá jako v diskuzích je přesvědčit, aby teda nevolili Babiše, Zemana a tyhle ty strany, jo. Já se zmál, to je prostě, ale ať takhle přijde třeba do Ostravy, jo? Jak tam jako lidi budou reagovat, jo? Budeme se podívat. Klidně, no, ale ono se bude dělit až přeště. Položíme otázky, budeme rád. No jasně, tak ona jako není intelektuálka, ale třeba je třeba, třeba jo? Že prostě má tu drzost vůbec, jo? A to samý mladý Hrušínskej, teda mladý. Jste dneska kvičil, jako no. Kvičí, jak podstvenče, když ho podřizávají, ale on ty dotace čerpal od toho státu. Roky je čerpal od Babiše. Ať jo, to nepopře tohleto prostě, jo, a tomu jako nebylo dobrý. On ho nemá rád, on by chtěl, aby cípnul jako, prostě, ale... Dobře, tak jako řekněme si na rovinu, fajn, já ty prachy nechci, v principu. Jasně. A jsme toho chcípání, tak se dostaneme ještě na zárek Novotnýmu. Ano, který zase jako perl. Novotný, já nevím, na čem on ujíždí, co fetuje, ale on jako je feťák, on to někde řekl. Ale on mimochodem dvakrát odsouzený, to on s ním dneska, jo. Novotný řekl, že prostě Babiš a Zeman by měli umřít. To je zájmu České republiky. Ano. A že on by měl být poslancem zájmu České republiky. Ano. Jo? A kdyby byl premiérem, tak by to bylo úplně nejlepší. Tak, takže on řekne, že prezident a premiér by měli zemřít. Promiň, Pavel, tohle je tak daleko za hranou, že dneska už i ta ODS jako se snaží toho Novotnýho nějakým způsobem usměrňovat. Fiala řekl, že si ho pozve. Hle, a ty jsi to jako teďka citoval přesně tak, jak to řekl? On řekl, že prostě by měl Babiš, že by měl jako být, jak on to řekl doslova, že by měl zmizet, zemřít. Že by České republice prospělo. Kdyby zmizel, odešel, zemřel. Kdyby Zeman odešel do věčných hlavy, ještě kdyby umřel. Takhle on to řekl, jo. A v podstatě teda o to, není to trestný čin samozřejmě, jo. Ale je to za hranicí morálky a to já bych řekl, že už je to jakoby na nějaký maximální hranici. Už na hranici s trestným činem výtržnictví je to, jo? Tohleto, jako podle toho paragrafu, to je nejblíž. Nicméně jde o to, že vlastně on de facto dneska je bohužel nejvýraznější tváří ODS, je nejvíc v médiích za ODS, jo? Je to komunální politik, lokální politik městské části, není to ani premiér, nebo já nevím, primátor. Ale je nejvíc vidět a víme oba, že to není debil, že jako inteligenci má, jo. Ale je to prostě člověk, který je psychopat zjevně,
zjevně je exhibicionista, je velikářským komplexem, jako trpí nepochybně. Jo. A dneska teda jsem viděl reakci, že 5 politiků ODS od Novotního distancovalo. Ano, ten elektorát tý ODS je rozdělený, že tam jsou lidi, kteří, ale těch je poměrně málo, kteří tomu Novotnímu fandějí. Oni jako jsou jako fanoušci. A je tam velká část těch lidí, která si říká, no ale přece když jako volíme celý léta, volíme tu ODSku, tak ji přece nepřestaneme volit kvůli jednomu blbovi. A my jako doufáme, že se ta ODSka od tohohle kreténa jako oprostí. Jako, no, tak. Jiří Sudoma, Rajchce jsem napsal, že ředitel Langmajer Jan Nase odpověděl, že jeho názory jsou jeho soukromí. Nejsou. Ne, pokud už jakoby reprezentují nějakou instituci, a banka, pojišťovna, nadnárodní firma, tak si musím dávat pozor na to, co říkám. Musím zachovat nějaký dekódu. A nemůžu plácat, jako Novotný, jak si plácá, co chce, i když ani ten by neměl, protože je starosta. Jo. Ale říkám, u toho Novotního, ODS má jedinou šanci, jak uspět ve volbách, když se od Novotného tvrdě distancuje, řekne, to je prostý člověk, oni nemůžu říct, že je blázen. Ale my jsme se bavili o tom na terase, nebo byl to můj názor, a já to budu tady opakovat prostě, že jsem přesvědčený o tom, že až bude příští kongres ODSky, takže by měl, nebo že doufám, že tam, že bude kandidovat na předsedu ODSky Skopeček, který je fundovaný, je to ekonom, který tomu rozumí a nedělá takový nesmyslný výkřiky a nebude si poplácávat na ramenou s Novotným, ale nebo i s tou z té topky, jak se jmenuje, Pekarová Adamová, prostě, protože, prostě to, co tam provádí univerzitní profesor Petr Fiala, to je prostě pro tu ODSku tragédie. To je pohřeb strany, Pavle. To je pohřeb strany a tu stranu jako štěpí. A já jenom prostě doufám. Pro mě by byla ta ODSka přijatelná, pokud by byla konzervativní a pokud by tam byli lidi, kteří něčemu rozumějí, a ne nějaký akademik, který se tam bude cintat petluje. No, hlavně prosím tě, ODSka by se měla z principu vyhranit taky TOP 09. No jistě, ano. Tak to souznění jako je naprosto nepřijatelné. Jako. No. To my jsme se nedostali ani k Tajvanu, člověče, ani na teraz. Ale no, tak ale já mám takový pocit, že z toho Pepka vyskočil, vystrčila, jako, že z toho už si dělá legraci celý národ. Jako, takže už jako, ani bych se o něm jako nevěděl. Já jsem zvědavý, jak to poškodí jako ekonomické vztahy, protože Petrov samozřejmě přišel o zakázku nějaký milionář. To musí kupovat nějaký milionář. Jako to koupil ty piano a to jako nezachrání tu firmu. Jestliže oni mají zakázky prostě nasmluvané dopředu na léta, takže on koupí za 5 milionů jako nástroje. Jo. No. To by měl koupit prostě osobně pan Pajzlík tohleto do Senátu a tam se můžou hrát na piano. Jo. Protože ta cesta byla zbytečná, bylo to furianství. Jo. Naprosto to bylo nesmyslný a ekonomicky nám to nepřineslo. Ale já bych to řekl asi takhle. Na můj vkus v posledních letech Čína skutečně předvádí věci, co se týká mezinárodní politiky, věci, které jsou nejproti srsti. Je to velmi. Jo, je jasný. Otázka je, čemu nebo komu takovéhle truc akce s odpuštěním prospěl. Ano, to je ten mravenec, který kousá toho slovného. Jo, kdyby, řekněme, kdyby, já nevím, napadá mě do vznikla nějaká centrální dohoda s x zeměmi najednou, teď se zachováme tak a tak, jo, prostě podobně, aby jsme trošičku, asi ne přitlačili Čínu ke zemi, ale trošičku ukázali, že jako zase my nenecháme dělat caparty, který prostě bude Čína peskovat. My jsme udělali špinavou práci trošku za někoho. Ano, jistě. Konkrétně za USA a za Pompeo, já si myslím. Asi, jo. Protože tohle jako USA vyhovuje, oni tam nepošlou svého senátora jako do Číny. Ale to je pochopitelný, to je souboj dvou mocností, jako to je souboj Ameriky, Pompea prostě a Číny. Jistě, a to je logický. Ale co my do toho strkáme nos? Co je nám do toho, co z toho máme. Ale já bych, protože on nám utíká čas a my jsme ztratili 5 minut na začátku. Já jsem se chtěl jenom vrátit k tomu, jak ta Česká televize se snaží najít něco, co by diskreditovali Trikoloru, Václava Klause, co by diskreditovalo SPD. My si všichni myslíme, že by bylo třeba pro SPD lepší, kdyby tam
po přijdi byl vystrčen Fiala. Fiala, jo. Jako, ale to je prostě jejich vnitřní věc. Ale já jsem i, oni teď už zaútočili strašně na, vy jste to dneska možná neviděli, ne, jako na KSČM a na předsedu, jak on se jmenuje, ten předsedu, Filip, jako. A, ale oni nechápou jednu věc, že takový ten normální ten člověk, jako jo. Dobře, tak my jsme lidi s nějakým akademickým vzděláním, intelektuálové, my to možná vidíme jinak, ale ten normální český člověk, který chodí do práce, který přemýšlí normálním selským rozumem, tak on, když si poslechne to, co povídá předseda komunistické strany, a porovnává to s tím, co slyší od paní Pekarový Adamový a od Pirátů, no tak já jsem, já to KSČM nebudu volit, jako já ale, nebudu ale, volit, jako, ale já je dovedu pochopit, že pro toho normálního člověka to má větší relevanci, než Pekarová Adamová. Jako. Ale ono je dost možný, jak, já nejsem si úplně jistý, mám pocit, že v poslední době se ukazuje, že on ten Filip taky nemá už tu svoji židli tak úplně jistou. Ano, jistě, tam jsou. A vem si, že když zmizí takový člověk, jako je Filip, a objeví se tam někdo úplně nový. Ta blondýna. Řekni mi, na koho budou útočit. Protože pak už u těch komunistů skutečně už budou lidi definitivně, kteří nemají s těma starýma vůbec nic společného. Podle mě Kateřina Konečná má ambici výše. Ano, a je to chytrá ženská. Moderní strana. Je to moderní levice prostě. Je to normální levicová strana. Víme, že v Itálii a Francii komunisti byli v parlamentu téměř vždy. Komunisti, ne žádný socialisti, komunistická strana Itálie, jo. A nikoho to needitovalo. Mogherinová je komunistka, kovaná, prostě, jasně, ano, a je v Europarlamentu. Takže ona jakoby tam to nikomu needituje a u nás je furt taková snaha ty komunisty spojovat se pověšením Horákový a ze Slánským. Ale co s tím má společného Dolejš nebo Kateřina Konečná? To je prostě, jinde. Jo, to je prostě, ty byly někde úplně jinde. Ještě nežili. Ale pozor, ale oni pořád chtějí, aby si sypali KSČM na hlavu popel, prostě. Ale oni to řekli jasně, že s těmahle procesama politickými nechtějí mít nic společného, že to odsuzují. A oni pořád do nich jako chtějí, a ještě, aby ještě více do nekonečna a v infinitivum. Jako. Mimochodem, Dolejš člověče šikovně nechal vyšumět tenkrát ten jeho skandál za 500 000, ty vado. A tím, jak to nechal šikovně vyšumět, tak já už ani nevím, čeho se to týkalo, jenom vím, že to byla korupce za 500 000. A že se týkala přímo Dolejše. Přímo Dolejše, on byl hlavním aktérem. Krauss nechal vyšumět takovou aféru kdysi, sociální Krauss. To dělají všichni, to dělá Okamura. Jo, ne, jenom, že jsme se právě bavili o té šikovnosti, na teda se před vysíláním, tak teď jsem si uvědomil, že vlastně jeho Dolejše to de facto jako vůbec nepoškodilo. Protože když tak, aby to viděl třeba příště, o co jde, v tomto konkrétně rozvinuli. Ale já koukám tam na hodinky. Já jsem chtěl jenom říct, prosím vás, my se tady bavíme jako obecně o té politice, ale to, co je podle mého absolutně nejdůležitější, aby už ty lidi se probrali. A ty lidi, kteří nemají rádi Senát, budou senátní volby. My to musíme pořád ad infinitivum opakovat. Nemáte rádi Senát, my ho nemůžeme zrušit. Prostě ty lidi, kteří tam jsou, tak ty určitě, jako tady někdo na mě zvoní, tady jako... A my to víme, ale tam, jako my nemůžeme, tím, že nepůjdeme volit, tak tím ten Senát nezrušíme. My ho můžeme zrušit jedině tím, aby jsme zabránili, aby ty lidi, jako je Drahoš, Filšer, Tischer a tak dále. A teď se tam hrne Němcová. Němcová chce být senátorkou, protože ano, už není, co by byla. A můj bývalý kamarád, jako bývalý, jako známý, Michel, jak se jmenuje ten? Michal. Žantovský prostě. No. Tak ty se tam prostě hrnou. Jako pokud ty lidi neudělají nějaký blok a nebudou volit někoho proti ním, hele, zas na druhou stranu, co se týká toho Senátu, ač k němu mám taky výhrady, tak teď mě napadá taková věc. Ano, souhlasím s tím, že když nebudeme volit, tak ho nezrušíme. To fungovat nebude. Na druhou stranu, buď můžeme tam navolit lidi tak, aby se kultivoval k obrazu, jak chceme. Ano. Ale co je pravděpodobnější,
Nezapomínejme na to, že ten senát se nám jednou může hodit. Hmm. Protože podívejte se, co, když to řeknu jednoduše, co předvádí Omladina a některé skupiny. Představte si, že se za pár let dostanou chvilkaři k moci. Budou mít vládu. A vládu budou mít prezidenta a vládu. Mináře prezident, jasný. Co nám zbyde? Senát. Věřte tomu, že kdyby tohle nastalo, tak se ty role úplně otočí a v uvozovkách ty naše lidi budou v tom senátu a budou dělat tu hráz. Ale mě jako senát úplně taky nevadí, jako principiálně. Vadí mi to, že to je opravdu odkladiště lidí. Jo? A vadí mi třeba to, že tři prezidentský kandidáti neúspěšní, Drahoš, Žil, Fischer, stali samozřejmě všichni v Praze, senátory. Ale Pražáci no, další. No, Pražáci, nepražáci, že jo. No. A jsou tam prostě lidi, jako je Wagenknecht a Láska, bývalý Fiesel. Ano. Jo? A to jsou prostě naprosto šílení lidi, když ty názory vidíš, jako zbavit Zemana své právnosti, jako jo. Ano. Za vlasti zradu a takovýhle věci. Ale oni jsou schopní vypracovat prostě rezoluci, senátní usnesení, nějaký nesmysly. A za to jsou ale placení z našich peněz. Ale přiznávám, že senátu jsem taky nikdy nepřišel na chuť. Zatím s něm nenacházím jako smysl. A je to podobně, říkám, parlamentu někdo vyhrál, mám to podobně jako názor na parlamentní volby jako takový. No. Já osobně se domnívám, že řada věcí by se napravila a i voliči a voličská odpovědnost nějaká a disciplína, kdyby prostě se naše legislativa upravila tím způsobem, že vítěz bere vše. No to by samozřejmě. Podívej se, mě tady. Bylo by to neprůstřelný prostě. Tam tady pořád někdo volá, takže my asi budeme končit pomalu, že jo, Pavle? No, hele, já bych to uzavřel velice jako lapidárně. Drazí voliči, pokud se vám nelíbí ten senát, který je dneska blokem, který blokuje jako rozhodnutí parlamentu, tak tam prosím vás navolte lidi, kteří to nebudou dělat, aby se změnila ta hodnota. Pokud budete sedět na prdeli a nepůjdete k volbám, tak ten senát bude vypadat tak, jak se vám nelíbí. Hmm. A pokud nepůjdete k volbám a nebudete volit jiný lidi, tak prosím vás potom v té hospodě nemlete držkou a nevykládejte, jak je to tady špatně. Božena Ola píše, senát přehlasovat. No, to je sice pravda, ale dává to smysl pouze ve chvíli, kdy vláda má, jak já bych řekl, zlatou 101. Ale oni zdržují, oni ty rozumné návrhy, oni je budou zdržovat, takže se ten celý, my si stěžujeme, že to je že to není prodlužný, ale není to prodlužný protože oni to blokují. Abych zdržují nás. Třípětinovou většinou musí ale nechme to být, ale lidi, dneska jsme to přetáhli o těch 5 minut, tady jsme si nabrali. My vám chceme popřát pěkný zbytek večera a pěkný sluneční nadcházející víkend. Ano. A příště se tady sejdeme, budeš moc Jirko taky jako příště. Je to možný, jenom jsem chtěl zmínit, že v poslední době už mi to hodně zasahuje do věcí, které bych řekl, a možná to budu muset omezovat i v souvislosti s tím, že se blíží porod. Kočka. A mám ještě spoustu práce, které potřebuji stihnout před porodem. Ale jo, domnívám se, že příští týden bude všechno. Přátelé, tak si mějte dobrou. Čau lidi, ahoj. Jenom se nezlobte, když to na poslední chvíli třeba odpískám, jo? Takže jo, čau. Thank you.